Televize Film Pro. Zprávy z vašeho kraje. Jednou za rok se veřejnosti otevírají vědecká pracoviště. Lze tak navštívit laboratoře, přednáškové místnosti a seznámit se s tím, co je nového v oblastech nejrůznějších výzkumů a bádání. To bylo možné i v Klatovech. Projekt Noc vědců se uskutečnil na dvou místech. Prvním z nich byla budova Masarykovy základní školy. Dnes večer se po celé Evropě otvírají různé vědecké instituce, ale i nevědecká pracoviště. Všude, kde se dělá nějaká věda nebo kde se používá nějaký vědecký nástroj nebo vědecký výzkum. Tady u nás v Masarykově škole a v Klatovech už máme pátou noc vědců. Letos jsme přivítali vědce ze Západočeské univerzity a také z Akademie věd. Pár stanovišť si také připravili učitelé z gymnázia Jaroslava Vrchlického tady v Klatovech a jedno stanoviště provozuje Logik klub nadaných dětí v Klatovech. Návštěvníci, kteří sem zavítali, si dnes mohli vyrobit svoje vlastní sluneční hodiny nebo se taky mohli seznámit s novými materiály a s tím, jak to vlastně je s atomy v jednotlivých látkách. Své stanoviště má taky Česká společnost entomologická, která nám jako každý rok představila svět toho nejmenšího hmyzu okolo nás. To je taková zajímavost. Tyhle dva, to je jeden druh. Tenhle je chycený v přírodě a tenhle je odchovaný doma, protože měl jinou teplotu kovu, tak změnil barvovaný červený a červený. Letos si v Klatovech mohli návštěvníci vybrat z bohatého programu. Máme pro ně připravené workshopová stanoviště, ale také přednášky. I ty přednášky jsou velmi hojně navštěvované. Já jsem ze Západočeské univerzity, pracuji na katedře fyziky a my děláme takovou zvláštní fyziku, při které vytváříme nový materiál. To už jste asi tady viděli, co jsme vám ukazovali a případně, až skončíme, tak vám to ještě ukážeme. Seznámili se formou geokvízu se zajímavostmi města Klatovy a okolí. Takže i ta v těch Budějovicích je vyšší, ale nejvyšší je v Klatově. Takže nejvyšší černou věž máme tady u nás. Tak, teď si můžeme dát takovou typovačku a podíváme se zase trošku do světa. A máme tady 4 města a vy si zkuste typnout, kterým směrem leží odpad. Zájemci o vědu mohli zajít i do bývalého dominikánského kláštera, do vzdělávacího centra Úhlava. Ta si tentokrát připravila dvě stanoviště na téma čas. Jedná se o virtuální prohlídku naší sluneční soustavy a také ukázku 3D tisku. Tady máš tu prostřední tečku a když namíříš na tu planetu a klikneš, tak se ti ukážu takovýhle působnosti. Tak se to nějak tady jasně nastavuje, co to je s tím. Protože to slunce jsou všechny aktivní. A můžeš to obcházet kolem dokola, ten stůl klidně a budou se ti furt na stejném místě. Dnes jsme se tu sešli mezi 19. a 22. hodinou. Další noc vědců nás čeká opět za rok, zase v září roku 2022. Chcete vidět více? To bude. Zprávy od Plzně jihu až po Šumavu. Bez bulváru a politiky. Jsme tam, kde se děje něco zajímavého. Všem divákům televize Film Pro přeji hlavně krásný a spokojený život. Vysíláme 24 hodin denně a to i na internetu. Jsme vaše televize Film Pro. Já bych chtěl všechny diváky a především divačky pozdravit a to je všechno.